Ve středu 15. března se všechny kopřivnické školy účastnily online celoevropské hodiny společné hudební výchovy. Akci Eudamus pořádá k oslavě Dne hudby ve školách Společnost pro hudební výchovu České republiky spolu s European Association for Music in School pro všechny žáky, studenty a jejich učitele hudební výchovy, stejně jako učitele výtvarné výchovy a vyzývá ke společnému hraní a zpívání. Jako první se u nás k projektu připojila základní škola Emila Zátopka. Dostali jsme instrukce k tomu, jak má vypadat zapojení do této akce. Mohli jsme do 15. února posílat nahrané videa, které si školy nebo jiné zařízení mohly vytvořit na společnou píseň, která byla vlastně složena belgickým hudebním skladatelem. A ta píseň byla ve formě ronda, to znamená, že se tam jednotlivé části opakovaly a vždycky byla nějaká část nová. Takže mohly děti se zapojit tance, mohly se zapojit hrou na boombakery, na jednoduché hudební nástroje nebo i na další hudební nástroje jako kytara, baskytara, basa, trubka, klávesy a tak dál. No a ta jedna část té skladby vlastně byla, která se opakovala, a k ní byl i taneček. A ten taneček zase na těch stránkách Eudamus byl natočen video k tomu. A podle toho se to dalo naučit, takže vlastně školy, které si to udělali, tady tu nahrávku, tak vlastně se stvořili takový videozáznam. Eudamus má více úrovní. Na hudební a taneční lekci navázala výtvarka a na závěr společné hraní v kinosále, kdy se všichni účastníci propojili v celoevropském online přenosu. Pak byla další věc, byla vlastně výtvarná přehlídka, nebo prostě zpracování výtvarné vlastně toho sloganu letošního Music in Me. To bylo vlastně to heslo jako letošního roku. A takže tam byla ta hudební i výtvarná část a potom proběhl ten online přenos, který byl 15. března a to už se teda zúčastnili všechny kopřivnické školy a to jsme si udělali to hudební setkání v kině našeho kulturního domu. Měli jsme pohádkové písničky nachystané, že si můžeme zahrát s učiteli různých škol. Tady v Kopřivnici jsme se domluvili, vzali jsme muzikanty, kteří hrají na nástroje, které se tam dají akusticky použít, což byly ty kytary, ukulele, klavír a 4 kachony jsme tam měli. Akce k Mezinárodnímu dní hudební výchovy se u nás konala podruhé a za Českou republiku se přihlásilo 18 měst. 15. březen by měl být pro školy výjimečným dnem, aby si všichni připomenuli důležitost hudební výchovy a její místo ve vzdělávacím procesu. Smysl celé akce bylo strávit nějakou chvíli společně s muzikou a se společnou písní. A nejenom se společnou písní, ale i s písničkou, kterou třeba potom ty děti znají třeba v České republice nebo v jiných těch státech Evropy.